vás zdravím, doufám, že jste stejně tak hladoví a nechtiví po klubáči jako tyhle ovce. Takže bych měl jenom tyhle ovce, ale počítám jim s váma v tento školním roce, takže přijďte, jinak vám přeju, aby se vám v tomto školním roce opravdu dařilo, abyste nebyli zdechlí a abyste zkrátka chodili, těším se na vás. A jinak, dneska jsme právě zabili jednoho berana, tak bacha na mě. No, vem si ty potvoro jedna, bekata, vem si ty potvoro, bekata. Já bych vám všem přála, abyste se ve svých životech nikdy nevzdávali. Cokoliv vás v tomhle roce potká, nebo kdykoliv jindy ve vašem životě, tak vězte, že Bůh se na vás nikdy nevykašle. Ať už je před váma jakýkoliv velký problém, nebo strach, nebo zkouška, tak Bůh je větší. Vždycky. Tak čauky klubáčovci, chtěl bych nás povzbudit za prvé k tomu, abychom si uvědomovali, jakou máme v Bohu identitu, protože každého z nás Pán Bůh stvořil na svůj obraz, že do každého vdechl dech života a že v Pánu Ježíši Kristu můžeme mít identitu Božích dětí. A druhá věc je, abychom nezahazovali své obdarování, to, co do nás Pán Bůh vložil, to, k čemu si nás povolává, to, v čem nás obdaroval, aby jsme to rozvíjeli, aby jsme to někde nezahrabali do hnoje. A třetí věc je, abychom nezapomínali a už vůbec nikde nezahrabali naše poslání, to, že Pán Ježíš Kristus nás poslal, abychom činili učedníky. A je to v posledních kapitolách všech evangeliích a jsou to úplné skutky. Takže nezapomínejme na to, připomínejme si to, čtěme to a činíme to. Čau. Ahojte, je nám čeho hodně věcí. Hlavně je to vytrvalá a trpělivá vzájemná snášenlivost a náklonnost, pak taky ochota se měnit, odvaha klást si těžké otázky a nejenom sobě, ale i Pánu Bohu a druhým lidem, a pak ochota přemýšlet poctivě a ještě nám přeju odvahu se moc nelitovat a nebrat se moc vážně. Přál bych si, aby každý klubáčovec byl stejně ponořen do klubáčovských akcí jako já.